Příští zastávka Světovar. Světovar. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Příští zastávka Brojova. Brojova. Příští zastávka Radnice Slovany. Radnice Slovany. Příští zastávka Náměstí generála Píky. Náměstí generála Píky. Příští zastávka Bazén Slovany. Bazén Slovany. Příští zastávka Uduhy. Uduhy. Příští zastávka Mikulášské náměstí. Mikulášské náměstí. Příští zastávka Hlavní nádraží. Hlavní nádraží. Příští zastávka Anglické nábřeží. Anglické nábřeží. Příští zastávka Náměstí Republiky. Náměstí Republiky. Příští zastávka Hlavní pošta. Hlavní pošta. Přestup na autobusy náhradní dopravy. Příští zastávka Sady 35. Sady 35.